hráčem utkání podle hlasování fanoušků dnes zvolen Petr Musa. Petre, gratuluji ke dvěma brankám, ale mohly být i tři. Neuvažoval jste o tom, že byste Romanu Potočnému vzal ten míč při penaltě? Máme před zápasem, furt máme domluvené, že Potok střelí penaltu, takže on vzal a dal gól. Velmi jsem šťastný dneska, protože jsme vyhrali a vzali tři body. Když se rozebereme ty gólové situace, tak překvapilo vás u té první, jak se k vám míč dostal, protože on šel skoro skrze celé pokutové území. Jo. Já jsem tam naběhal, byl jsem u sprintu a jak Baluta neslyšel ten míč, já jsem byl za ním a uklidil se ten míč a nebylo tak těžké. U té druhé situace, vy jste dostal ten míč, dal by se říct na stříbrném podnose, dal jste někdy vůbec v kariéře jednodušší branku? Tak samozřejmě nemůžu říct, že jednoduchý gól, ale dneska je to tak, možná vypadalo, ale velmi jsem rád za moje dva góla dneska. Vy jste do Liberce přišel v zimě, na jaře to možná nebylo úplně ideální, ale teď už máte 5 gólů tuhle sezónu, vaše vlastně nejzdařilejší střelecké představení v nejvyšší soutěži, tak dalo by se říct, že už si to konečně sedá, že už začínáte hrát tak, jak byste si představoval? Jo, jasně, ale já jsem mladý kluk, musím makat a každý den dávat všechno pro to, aby se dostal, co jsem ukázal dneska, velmi jsem rád za to, ale musím pokračovat dál. Děkuji za rozhovor a gratuluji. Děkuji. Naschledanou.